Takže čau, vítám vás z tohle videa a v tomhle videu budu zkoušet divné masky na pleť. Nevím, jestli jsou úplně divné, ale zajímavé jsou určitě, takže se do toho rovnou můžeme vrhnout. Jako první tady mám tady tuto masku. Grapefruitová maska, která by měla být hydratační. Grapefruitová maska, která by měla být hydratační. Takže uvidíme. Normálně by se to měli dát na pleť a nechat to tam 10 až 15 minut. Já teda udělám ještě předtím jednu věc a to je čelenka samozřejmě, ať si neumastím vlasy. Ještě teda budu si dívat tam, protože tam mám zrcátko, budeme se do toho pustit. Tak zajímavě to vypadá určitě. Ale nebudeme řešit, jak vypadám, protože s tou maskou to bude ještě horší. Jdeme na to. Já teda upřímně nevím, protože jsem si teda vybrala jakože grapefruitovou vůni, když grapefruit úplně nemusím. Zajímalo by mě taky, jak často tady budu říkat slovo grapefruit, které absolutně nemůžu vyslovovat. Let's go. Já jsem tady měla nějaké kapesníky, ty vole. Jo, tak ta čelenka teda bude špinavá, vlastně naštěstí ne, takže asi v pohodě. Říkaj mi, že to z druhé strany. Není, dobrý. Nevím proč, ale tyhle ty platinkové masky asi nikdy neumím dát prostě. Ony jsou strašně obří na mojí ksicht. Takže, dobrý. Tak jo. Zajdu si v první. Máme 17,55. Ne, tak už 56. Tato maska ještě není taková extra šílená, jo. Takže já se vám ozvu a uvidíme, jaké tato maska bude mít hodnocení. Máme 18,10. Já to sundat. Ještě to tam tak nějak jako zapracuju, nebo tak. Takže tahle maska byla ze mě fakt fajn. Hezky vonila, hydratovala. Nevím, no byla to taková jako normální maska. Jediné, co tam bylo trochu jiné, tak prostě ta vůně. Jinak tak asi 9 z 10. OK, na pár dní jsem měla pauzu, protože jsem upřímně docela zapomněla, že tohleto video točím. Jsem zpátky a my jdeme vyzkoušet další masku. Dneska budu zkoušet tuhle masku. Zítra mám jednu akci, takže proto potřebuji, aby byla moje pleť úplně v pohodě, což teda nebude ani tak. Doufám, že mi s tím pomůže. Opět by měla nějak jako hydratovat nebo tak. Já myslím, že jako všechny ty masky mají tak nějak hydratovat, jakože není tam asi úplně extra jeden nějaký účinek. Jdu si to dát teda. Tohle to určitě vaně líp než ta předchozí. Jo. Mero, ty vole masko, musíš kapat. Je určitě taková trochu hrubší, jo. To je trošičku divné, ale ježiš, no, tak to bude úžasné. No, to už, to ani už nevypadá jako maska na pleť prostě. Jako nějaká beauty, prostě chápem se. To je prostě Robocop, ty vole. Tohle bude asi nejvtipnější maska, co jsem tady měla. Navíc se v tom nedá mluvit, protože to furt padá. A mám to na rtech. Masky nemají být na rtech, ne? Nebo mají? Bože, co to je? Jak kdybyste se ještě divili, že jsem třeba byla nějaká, teda když jste ještě viděli moje obličej, nějaká spasená. Tak já jsem předtím cvičila, takže kvůli tomu budu se snažit s tímhle nějak přežít, protože mi to prostě furt padá. A sere mě to, ale nic s tím prostě neudělám, jo. Nechám to tam tak těch 15 minut, pokud mi to teda nespadne. To se vám zatím loučím. Uvidíme se, až budu masku sundávat. Asi takhle, tu masku tam mám 10 minut. Už mě pěkně sere, protože padá to. Tato maska byla na jednu stranu fajn, na druhou stranu úplně na hovno. Plusy, vzhledově je fakt jako hezká. A mám potom fajn pleť. Strašně mě štvalo, jak to padalo. To je takové jako mínus. Udělala to, co má, ale nepřekvapila mě nějak extra moc. Tuhle poslední masku jsem si dávala večer, takže jsem k tomu nic neříkala, protože jsem byla docela unavená, ale hodnocení tady budete mít za chviličku napsané.